Dneska i Bůh vypnul si čet, aby unikl mým dotazům. V hlavě se začal pootáčet kolotoč divných obrazů. Možná, že opouští skrýž rajského stromu had. Možná, můj Bože, jen chvíli spíš, můj splín tě stačil utahat. Psal jsem Božem tvýmu protihráči, když mi spod prstů anděl vylít. Zapálil si, řekl, o co kráčí, jemu nepiš, já stisknul dilít. Pak do prachu pírkem holubím napsal, neplač, to spadla jen síť. Vypnout a zapnout a Bůh do hlubin pošle slunce a řekne mu sviť. Vyne, splyne,